Takže já vás vítám u dnešního videa a dneska si tady ukážeme top 5 největších stadionů fotbalových na světě. Takže jdeme na to a dejte u této videa 10 lajků, jo? Pátý místo Barvers stadion je pátým největším stadionem na světě a má 100 007 míst. Pátý místo Michigan je čtvrtý největší stadion, má 100 010 míst. Třetí místo Stadium Like má kapacitu 120 000 míst a je to třetí největší stadion na světě. Druhý místo je pro Koreu, která má stadion, na kterém se vejde vlastně 150 000 lidí a je největší stadion. První místo, Strahovský stadion, se nachází v Praze a je považován za největší stadion na světě. Má kapacitu 250 000 míst a rozměry 310x200 metrů. Já vám doufám, že se vám toto video líbilo, určitě zanechte těch 10 lajků a dejte mě sub, protože chci překonat 200 odběratelů, tak až